Takže já vás zdravím na přetočené bohoslužbě Křesťanského společenství Praha. Je 27.12. a to znamená, že je to poslední bohoslužba v tomhletom roce a tak bude trošku netradiční, což už jste možná mohli poznat z toho pozadí. Nejsme zrovna teďka v Praze, jsem v Brně, užívám si vánoční pohodu u krbu a doufám, že se mám přinejmenším tak dobře jako vy všichni ostatní, protože bych vám přál, abyste se měli tak dobře, jako se mám já. A dnešní bohoslužba bude něčím trošku netradiční. Zaprvé nás čeká krátké zamyšlení od Tomáše Dittricha a já se na ní moc těším. Opravdu se mi to slovo moc líbilo, když jsme ho nedávno nahrávali a doufám, že něco předá i vám. A pak nás bude čekat takový delší záznam chval z tohoto roku, který se stříhal David Bukáček. Já mu za to chci moc poděkovat a chci vyřídit vzkaz od Davida k chváličům našeho sboru. On si opravdu moc váží vaší práce v tomto letošním roce a je moc rád, že jste pro tu službu chval tolik zapálení a že v ní tak věrně stojíte. A tak nás bude čekat blok chval, tak vás chci pozbudit, abyste ten blok chval opravdu prožili s Bohem, nechali ho, aby k vám v tomto vánočním čase nějak nově mluvil. A děkujeme všem chváličům, kteří se letos na tom podíleli. A sami poznáte, že ten blok chval je sestříhaný ze všech možných streamů, které máme letos za sebou. A teď už dám prostor Tomášovi Dittrichovi a přeju vám příjemnou neděli. Přátelé, tak vás zdravím tady z vánočního studia. Doufám, že jste si užili Vánoce společně. Doufám, že jste měli radost z dárků a že užíváte pokoje a přeju vám vánoční pokoj. Dnes je ta bohoslužba taková ne úplně tradiční. Hlavní důraz bude na hudbu, na chvály. A takže já vlastně ani nemám pořádné kázání, jenom něco připomenu k Vánocům. Zmíním dva Ježíšovy výroky. Pokusím se je dát do kontextu Vánoc a propojit. Ježíš řekl o sobě, já jsem světlo světa. A jindy, úplně jindy, řekl svým učedníkům, k nímž se počítám a k nímž počítám taky vás, vy jste světlo světa. A před lety, když jsem přijal Krista, tak jsem si myslel, že musím lidem Vánoce brát, aby mohli proniknout k tomu skutečnému evangeliu. A mně se totiž nelíbilo to zkomercionalizování Vánoc. Nelíbil se mi ten materialismus, ani ten pseudokřesťanský folklor. Důraz na vější věci, třeba na to betlémské světlo a ne na poselství. Betlémské světlo se přiveze z Betléma, skauti to vezou, jede to vlakem a přes mnoha zemí. A to je ta pozornost, tomu je věnována a ne tomu jádru. No a ale žil jsem jinak. Nějak ty Vánoce jsem prožíval. Pamatuju si asi čtvrt roku po obrácení jsem byl na výletě. Šel jsem Lounskem, které miluji, a šel jsem do vesnice, která se jmenuje Smolnice a zpíval jsem Narodil se Kristus Pán, pořád dokola, až se hory zelenaly. Vůbec nebyly Vánoce, ale já jsem měl radost z toho, že se Ježíš pro mě narodil, objevil jsem ho. Objevil jsem to, že se pro mě narodil, no a tak jsem zpíval. Ve shromážení bych si to nedovolil, protože zpívám falešně, ale tam jsem opravdu jsem se mohl rozvinout a vím, že Pánu Bohu to nevadí, že zpívám falešně. No tak dneska jsem ovšem přesvědčen, že my potřebujeme lidem Vánoce vracet, aby v tom, co nějak plus minus vědí, mohli najít to jádro evangelia. Někdo jim totiž Vánoce ukradl a to už hodně dávno. Abych mohl lidem vracet Vánoce, tak k tomu potřebuju ty Vánoce sám objevit a zamilovat si je. Když přemýšlím o Vánocích, tak tam jsou dvě roviny. Jedna rovina je rovina té kultury. Je to směs dobrého, špatného,
jádra i hlušiny. A často se tamto poselství úplně obrací do opaku. Protože Bůh nám dal dar, ale my dáváme dárky tomu Ježíškovi bezmocnému, protože on potřebuje chudák naší pomoc. Takže to je ta kultura. A to je realita. A ve vztahu k té kultuře já mám vodítko, které jsem se naučil od misionářů. Jeden misionář, Don Richardson, který působil na Nové Guineji, když se ještě v době, když se ještě neříkalo Papua Nová Guinea, to bylo v 50. 60. letech, a tam ještě ti lidojedi, domorodí, fungovali jako lidojedi. Stalo se, že mladý muž z jednoho rodového svazu pošilhával po nějaké mladé ženě z jiného rodového svazu a oni ho zvali, všelijak se domlouvali. A přestože ten mladý muž věděl, je to trošku nebezpečné, jsou to cizinci, jo, z cizího svazu, tak nakonec tu důvěru k ním najde a ty vztahy jsou častější. A když se má udělat to hlavní jídlo takové oslavné, tak tam ho zabijou a snědí. A to byl jejich ideál, ta zrada. Jak postupně vlastně ho lákali, a proto bylo těžké pro toho Richardsona zvěstovat evangelium, protože tam nebyl hrdina Ježíš pro ně, ale ten hrdina pro ně byl Jidáš. No a co si počneš, misionáři, v této situaci? Ten člověk hledal v těch mýtech, v těch tradicích, v těch zvyklostech té kultury, a zjistil tam jednu zajímavou věc, jeden zajímavý moment. A sice, když už je to moc, protože to neskončilo tou konzumací toho mladého muže. Následovala trestná výprava. Bylo zabito mnoho lidí, zajato mnoho lidí, snědeno mnoho lidí. A v těch kmenových podmínkách, když ta obživa je opravdu taky nesnadná, je to opravdu hrozné, tohleto zabíjení. To je jako mezi Palestinci a Izraelci. Kde se to zastaví? Ta půjčka za oplátku. A oni měli takovou zvyklost, že jeden ten rodový svaz, který už se na to nemohl dívat, už to bylo moc těžké pro ně, tak daruje miminko tomu druhému svazu těch rodů. A oni z toho miminka vychovají svého bojovníka. A tomu se říká dítě pokoje. A ten Don Richardson na tohle to navázal a říkal, s Bohem jsme ve válečném vztahu a Bůh dal to svoje miminko, aby přinesl pokoj. Takže takhle to udělal ten Don Richardson. Neříkal jim, máte špatné zvyky, ta vaše kultura stojí za starou belu, já vám ukážu něco lepšího. Vůbec ne, navázal. No a myslím si, že u nás s těmi Vánoci je to podobné, protože zatímco tam nebylo nic z evangelia na té Nové Guineji, tak u nás lidé přece jenom různé věci znají a je potřeba jenom, aby se jim to poskládalo. Proto jsem rád, že tu je adventní věnec. To nás propojuje, když se někdo na to náhodou dívá, nebylo by to tady, aby si řekli, to je zajímavé, ty Vánoce pro ní nic neznamenají. Asi to je, není důležité, že ten spasitel se narodil nebo tak. Taky jsem rád, to jsem se domluvil s Davidem, že a on to udělá rád, jo, že tam bude vánoční píseň, přestože to jsou chvály. Jo, takže ta kultura má svůj význam. No a potom je tady to biblické poselství a já říkám, Vánoce jsou propojeny s Velikonocemi. Velikonoce jsou největší křesťanský svátek, ale bez Vánoc Velikonoce nedávají vůbec smysl. Vůbec. A přitom znám křesťany, kteří Vánoce pomíjejí, říkají jenom Velikonoce, jenom Velikonoce. Jaké je to skutečné poselství Vánoc? No, já tady mám, rád bych vám řekl víc věcí, ale opravdu chci jenom stručně, aby byl čas na tu hudbu. Pro mě to hlavní poselství Vánoc, které nějak přesahuje až ke mně, je, že Boží království od toho betlémského narození až do dnes je mezi námi. To Boží království přišlo a bylo mezi námi od té doby, mezi těmi učedníky, mezi těmi Izraelci,
A úplně stejně je mezi námi teďko. Není to úplně přesné, protože víme, že to Boží království tady 13 dní z těch 2000 let nebylo, a sice 3 dny vzkříšení, když Boží království leželo v hrobě, a 10 dní mezi tím, než se vyměnil Ježíš a svatý duch, který přišel o letnicích. Jo, ale v podstatě 2000 let je tady. A Krista lidé přehlíželi, pohrdali jim, posmívali se mu. Úplně se mě to dotýká, jak se mu smáli ti vojáci o Velikonocích. Něco tak strašného. A škodili mu. A to samé potkává nás, protože máme stejný úděl. To Boží království je tady a na nás to dopadá podobně jako na Krista. Takže jestli se vám lidé smějí, nebo jestli se na vás dívají skrz prsty, jestli nemají zájem o vaši víru, o to, co je pro vás drahé, to je normální, to je Boží království. Kristus je dneska s náma a to Boží království je dneska s náma, protože máme Kristova ducha. No ale taky Kristus lidem pomáhal. Uzdravoval je, přinášel jim naději, zjevoval jim to, jaký je Otec. No to je stejně náš úkol. Tím, to je naše povolání a pověření. To Boží království pokračuje. To začalo o Vánocích, nikoli o Velikonocích. A to Boží království tady je dneska a stane se, že ten Ježíš, který byl zranitelný, bezbranné miminko závislé na nás, na lidech, aby se o něj postarali, tak ten Ježíš, který odešel před zraky toho světa jako zločinec a byl popraven, takže ten Ježíš se vrátí. Vrátí se jako vítěz, vrátí se jako král a králů a pán pánu. A to je to vánoční poselství. Boží království je mezi námi a to Boží království přijde v plnosti, kdy Ježíš přijde a napraví všechnu nespravedlnost a zničí zlo a nastolí to svoje království v plnosti. Tak vám přeju, abyste tohleto prožívali v tom příštím roce, do těch příštích Vánoc, a žehnám vám pokojem. Amen. Lásko má, probuď mě, přines mě tam na místo vzkříšení. Lásko má, probuď mě, dotek tvého světla, ať mě promění. Světlo tvé přichází do duše mé, do duše mé. Světlo tvé přichází do duše mé, do duše mé. Probuď mě, přenes mě tam na místo vzkříšení. Lásko má, probuď mě, dotek tvého světla, ať mě promění. Světlo tvé přichází do duše mé, do duše mé. Světlo tvé Yeah.
čeká tě. Vždy jsi byl, ty jsi věčný, tak mě veď. Světlo tvé přichází do duše mé, do duše mé. Světlo tvé přichází do duše mé, do duše mé. Vidím zář, tvou vidím zář. Vidím zář, tvou vidím zář. Pane, tobě dík, tvou vidím zář. Slow down.
lidé. Otevři brány nebeské, chváme seš lidé, seš lidé. Bože, seš lidé. Otevři brány nebeské, seš lidé, seš lidé, seš lidé. Bože, seš lidé, seš lidé, otevři brány nebeské, otevři brány nebeské, seš lidé z lásky své, do církve své, seš lidé z lásky své, do nevěsty své. Tak Bože, chválíme tě za roky, kdy může fungovat náš sbor, kdy může existovat KS. Tak tě to chválíme, Pane. Děkujeme ti za všechno, co jsme mohli zažít s tebou za tu dobu. Děkujeme ti za všechno, co jsi dělal, Pane, v našich životech. Tak za to chválíme a těšíme se na to, co přijde, Pane. A voláme v tuhle chvíli, sešli déšť na naši zemi. Sešli déšť na naše sbory, Pane. Sešli déšť na naše srdce. Sešli déšť na naše rodiny. Potřebujeme tě, Ježíši. Potřebujeme tvýho ducha. Potřebujeme tvoji přítomnost. Potřebujeme ti být blízko, Pane. Tak sešli déšť. Sešli déšť, Pane. Amen. Je síla má, všechna obrana má, bezpečně má státi, aniž se lekati duše má. Byť vojsko postalo, proti mně se bralo, byť jich bylo mnoho, nebojím se toho za. Neboť při sobě mám, něhož silně doufám, bojovníka toho ještě mocem všeho nezoufám.
přebýval v obraně věž. Mě dám, uslyšíš mě, Pane, ohledíš se na mě, utíkám se k tobě, rád tě mám při sobě, můj Pane. Tváří své přede mnou, neskrývej, buď se mnou, ty jsme zpomožení, my jsme pození od vše. Všechna obrana má, bezpečně má státi, aniž se lekatí duše má. Bezpečně má státi, aniž se lekatí duše má. Tebe uctívám, tvoje jméno vyznávám, nad touto zemí ty jsi král. Tebe uctívám, tvoje jméno vyznávám, nad touto zemí ty jsi král. Tak vznešený, milostivý, milostivý, tak vznešený, vznešený, jsi slávy král, jsi slávy král, tak vznešený, vznešený, milostivý, milostivý, tak vznešený, vznešený, jsi slávy král. Dotkni se nás, jsi vznešený, jsi slávy král. Vím, že jsi tady všude okolo nás, a cítím tvou blízkost, dotkni se nás, jsi vznešený, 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 jsi slávy král. Jsi slávy král, tebe uctívám, tvoje jméno vyznávám, Ježíš, nad touto zemí, na českou zemi, ty jsi král, jo, ty jsi král. Tebe uctívám, tebe uctívám, jméno Ježíš vyznávám, Ježíš, nad českou zemí, na touto zemí, ty jsi král, že ty jsi král.
můžeme, Bože, být blíž, protože ty první jsi se přiblížil k nám. Ty jsi se obětoval za nás, za každýho jednoho, za ty, co byli, za ty, co jsou, za ty, co přijdou, na věky věků. Ty jsi král a ty jsi vznešený. Tebe uctívám, tvoje jméno Ježíši vyznávám, na českou zemí, nad vámi všemi, že jsi pán a král. Tak vznešený a milostivý, tak vznešený jsi slávy, ty slávy král. My víme, že jsi, vím, že jsi všude tady okolo nás. Díky tvou blízkost, ty dotkni se nás, jsi vznešený, jsi slávy král. Vím, že jsi tady všude okolo nás, cítím tvou blízkost, dotkni se nás, jsi vznešený, jsi slávy král. Zemí, ty jsi král. Tobě chci jít, srdce své dát, každý den chválou upřetékat. Víc než li dřív, slovo tvé znám a žít. K tobě chci jít, srdce své dát, každý den chválou upřetékat. Víc než li dřív, slovo tvé znám a žít. Tomu, kdo hledá, dáváš se znát, už nemusí bloudit ani klopítat. Jsi nádherným světle, zářícím tma, nadějí věčnou, kterou dostává. Tomu, kdo hledá, dáváš se znát, už nemusí bloudit ani klopítat. Jsi nádherným světle, zářící tma, nadějí věčnou, kterou dostává. Však mnohem víc toužím tě znám. Nadějí věčnou, kterou dostává. Tomu, kdo hledá, dáváš se znát, už nemusí bloudit ani klopítat. Jsi nádherný.
nádherným světlem, zářící tma, naději věčnou, kterou dostávám. Co mu dole dá? Světlem zářící tma, naději věčnou, kterou dostávám, však mnohem víc toužím tě znát. Však mnohem víc toužím tě znát, jen tebe znát víc. Života mého Ježíši, přijď víc, Duchu svatý, tebe chci víc, tebe chci víc. Tebe chci víc znát. Tomu, kdo hledá, dáváš se znát, už nemusí bloudit ani klopítat. Jsi nádherným světlem, zářícím tma, naději věčnou, kterou dostávám. Tak hluboká, je tak vysoká, jako láska tvá, je tak
může klid do mě vlít. Nikdo jiný nemůže uspokojit. Nikdo jiný nemůže klid do mě vlít. Jak ty to děláš, záchranu mám. Jak ty to děláš, záchranu mám. Díky za to, že tam, kde cesta nebyla, pane, tak ty ji učiníš. Díky za to, že se na tebe můžeme spolehnout. Díky, že nás vedeš, pane. Se vívat, obmývat.
sobě blíž, ve mně k sobě blíž, ve mně k sobě blíž, ve mně k sobě blíž, oh, ve mně k sobě blíž, ve mně k sobě blíž, ve mně k sobě blíž. Žalm 27, který nás v téhle době může pozbudit. Hospodin je mé světlo a má spása, koho bych se měl bát. Hospodin je síla mého života, z koho bych měl mít strach. Můžem někdy v životě bojovat se strachem, můžem někdy zažívat v životě nejistotu, ale je tady ta největší jistota, kterou můžeme mít, a to je Ježíš. Tak ať to máte v srdci, ať je to vaše pravda, který se můžete držet. Amen. Odpustit hřích, zastavit lavinu, porazit, porazit smrt. Přišel jsi ty, přišel jsi ty, beránek bez viny, beránek bez viny, vykoupit, vykoupit svět. Podstoupit kříž, zaplatit za vinu, vytrpět, vytrpět, jest. Přišel jsi ty, přišel jsi ty, jeho
hlásit zajatý, vyhlásit zajatý, radostnou, radostnou, zvěst je dokonáno, dokonáno je, dokonáno, dokonáno je, je dokonáno, dokonáno je, amen. Zastavit lavinu, zastavit lavinu, porazit, porazit smrt. Přišel jsi ty, přišel jsi ty, beránek bez viny, beránek bez viny, vykoupit, vykoupit svět. Dokonáno je, dokonáno.
Větší je náš Bůh, nade vše silný. Větší jsi náš Bože, nežli kdo jiný. Uzdravitel náš, s obrovskou mocí náš Bůh, jsi náš Bůh. Větší je náš Bůh, nade vše silný. Větší jsi náš Bože, nežli kdo jiný. Uzdravitel náš, s obrovskou mocí náš Bůh, jsi náš Bůh. Hospodin ti žehná a chrání tě, ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě, ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostí. Hospodin ti žehná a chrání tě, ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Tak už jsme na samotném závěru dnešní bohoslužby. Já vám chci vyřídit i vzkaz od Luboše Ondráčka, který vás všechny zdraví. Děkuji všem, kteří se v letošním roce podíleli na streamech. Byl to opravdu netradiční rok. Jako církev, křesťanské společenství Praha, jsme se museli naučit fungovat v úplně jiné době, v úplně jiných podmínkách, které církev asi v České republice ještě nikdy takhle nezažila. Jsem moc rád, že jsme se s tím vyrovnali. Děkujeme všem, kteří v letošním roce dělali různé služby novým způsobem, ať už jsou to vedoucí mládeží, kteří opravdu velmi rychle reagovali na tu dobu a dokázali tu i v téhleté zvláštní době pro své mládežníky být. Děkujeme všem, kteří dělali různé online setkání a tak se opravdu starali o to, aby nikdo v našem společenství nezůstal sám. A chci vás pozbudit, aby se v tom nepřestávali a pokračovali i v tom novém roce. A tak mám i to oznámení, že 3.1. budeme dál mít online bohoslužby, takže se zase připojíte na tom odkazu www.kspraha.cz/live. A já se na závěr pomodlím a přeju vám příjemný zbytek tohoto roku, dobrou bezpečnou oslavu Silvestra a uvidíme se 3.1. Hezký tatínku, já ti moc děkuju za to, že jsi nás tímto rokem tak provedl. Děkuju ti za to, že
tě můžeme znát a že ty znáš nás. Děkuju ti za to, že se o nás staráš. Děkuju ti, že máme dneska prostředky k tomu, aby jsme mohli být spolu v kontaktu i v téhleté zvláštní době. A tak tě prosím, aby si každému z našeho společenství požehnal svojí přítomností, svojí blízkostí. Děkuju ti za to, že nás ochraňuješ. Děkuju ti za to, že ochraňuješ jednotlivý členy našeho sboru. A tak tě prosím, aby si nám požehnal do toho vstupu do nového roku. Amen. Mějte se krásně.